V noci bude zpočátku polojasno a ojediněle přehánky. Postupně skoro jasno. K ránu se vytvoří mlhy teploty 14 až 10 stupňů. Zítra má být slunečno. Nejvyšší denní teploty 25 až 29, na horách kolem 21 stupňů. Slabý proměnlivý postupně jihovýchodní vítr do 4 metrů za sekundu. Předpověď na úterý a středu. Situace po zadní straně tlakové výše se středem nad pobaltskými republikami bude do střední Evropy proudit o týdnu tropický vzduch. V úterý bude jasno až polojasno, noční teploty 16 až 12, denní úterý 29 až 30 stupňů, mírný jihovýchodní vítr. Tak, maminko, začínej. Dneska se mi zdálo, nech mě ještě chvíli vstát. Vyrazíme na přehradu, to by za to stálo. Dneska se mi zdálo, vyrazíme na přehradu. Vyrazíme na přehradu, to by za to stálo. Život je tak krutý.